Tak čau to lidi, tady je Michal a Zekir. Prostě. A vítáme vás u nové parkour mapy, kterou já už jsem teda dřív hrál. Je to mapa od Martina, kterou jsem hrál na konci července a Zekir ji teda ještě asi nezná, nebo ty jsi to video viděl? Asi ne, co? No, takže pro něj to bude nový a rozhodli jsme se, že ji zkusíme společně dohrát, že já jsem to posledně hrál v tom singlu a nebylo to teda nic moc, ale teďka už teda jakžtož v pohodě, jak to zkusíme, společnýma silama to zkusíme dokončit. Jinak, jak tady vidíte, že Zekir je buglej, tak to nevím, co se děje, zřejmě to bude tou 1.70, na který hrajeme, ne? No, jak jsi to říkal? No. Já například těba nevidím, že má skin. Jo, Tě to vidím skiva. Já jsem se... 70 bugy so skinami. Tak to by mi asi nevadilo, ale ten bug čas jsem viděl ten obrázek, no. To jo, to jsem tě teďka poslal, jak tě vidím. To asi svůj skin vidím. Já se vidím se skinem, ale tebe vidím takovýho buglýho. No, však jsi to viděl ten screenshot. No, tak si asi můžeme jít přečíst pravidla. Já ještě pustím stopky. Start. Jinak dneska... Na operaci a nezvládli to. A trošku to zpomotali, no. Jinak dneska máme 10. prosince, 2:30 odpoledne. Takže... Žádné teleportování. No do prdele. Takže, mapa vytvořená pro Gora 488. Pravidla, žádný teleportování. Hraj na peaceful, neničit bloky. Nesmíte používat homeset. Snaž se, je to hardcore. Nepoužívat mody ovlivňující výskok, běh a to do. Nemáme. Můžeme běhat, skákat a to do. Zapalovat modrou vlnu. Co tu máme? Jenom jsou ty zapalovače, já si to moc nepamatuju. Nevyspíme se ještě? Počkej, je noc? Je noc. Ká. Chceš pouku těch zapalovačů? Ne, to je dobrý noc. Já jak to si tak pamatuju, tak jediná modrá vlna je teďka tady ta v tom vchodě. Pojď. Jsem to chtěl udělat jako profi, že to zapálím a ono prd. Ojojoj, už si na to vzpomínám, na tu mapu. Ty jak jo, vidíš? Vidíš to celý? Pěkný, co? Můžeme jít asi na to. Ne, mi se to laguo. Ne, já jsem skočil dvakrát. Počkej, já tady musím dát žebříky, nebo... A jo, dám žebříky. Mi se to akorát laguo. Já si sedím do laťky, já jsem v pohodě. Počkej. Tak já se zbavím tohohle, tohle asi taky potřebovat nebudu, vezmu žebříky. No a tady máš ještě tak žebříků. Máš je? Tady jsou dole. Já jsem si rozbil. No, slyším tady něco hoře, tak počkej, jak já sem dám žebříky. Zapalíme to. Nechám. A ještě to hoří? Co hoří? Už nič. Ta volna ještě vždy horila. A jo. Ne, já se zase spadnu. Ježišmarja, já jsem to... Říkám, já jsem to hrál jako skoro měsíc ten parku, takže jako... To zase bude chvilku, teda než se rozkáču. Jo. Jsi tam proč... Tam je kráva, máme tu plavce. Tam v rohu je kráva. Ne, mě to neskáče. To snad ne. To už to začíná, už to začíná. Už. Si dám ty zapalovače radšej, proč? Ještě no, mě ještě podpa... Ne, mě zbrzdil žebřík. Ne. Tak teď jste to lidi viděli i slyšeli, jak mě ten žebřík zbrzdil. Já jsem ho dal asi na druhou stranu. Jo, aha, jsem na první kostce, jsem na první kostce. Já jsem cheater, aha. Já jsem na první kostce a dám si tady set home, že už to nebudu skákat po druhé. Pozri. Počkej, moment. Já se postavím. Tady? To je cheater. Dobrý. Další set home. A už ho hnedka využiju. Home, jsi taky dole? Ne. Myslím si, že jsem tam slyšel něco zblinkovat, ale když tak skákej. Teraz asi tam. Ach jo. To snad ne. Já. A on spadnul. Ne.
Ale furt je přede mnou šmejt. Nedaří se skočit tady na tu kostku vyjebanou, no konečně. Nevím, že tam je tam ten bok. No dobré. Z tam těho se to dá rovno tu skočit. Ne! Jsem tě viděl. No, to vidím. No, tak skákej. Skákej. Ty jsi správně ale neměl vidět nic? Když nemáš obličej pořádně. A teraz? Asi tam. Tady to je jednoduchý, to mi jde, nejhorší jsou tři a... Kde seš? Tu. On to skočil, myslel, že spadnu, jak jsem slyšel to křupnutí. Stej tu rovno tu můžeš. Musím skákat? Tady na tu? Ne, tu, na tu. Nežím. Jsem se teda zbuchal. Je to skočím to tam? Nevím, já jsem to ještě na okolo. Okolo? No, tak já půjdu taky. Mohu si to zkusit. Nebudu riskovat, set home. Jej, lát. A za shiftem to pojde. Geronimo! A já jsem tady skočil, no to snad ne. Home? Ne, já jsem tady. Já, už zase nejdem. Snaším shift. Počkej, to toho, že mám skočit aj. No, tak... Já si pamatuju, já jsem byl v tom videu asi půl hodiny, jsem to skočil. A on to neskočil. Tam měl žebřík potom z té jedné strany té kosti. Hej, what? Mně to nejde hore. Já jsem nastavil home. A... Tak chceš portnout? Mě to vždy tu vrátí. Počkej, jak já tě portnu. What the fuck? Co mě čekal? Říkal jsem, že tě portnu, tak skákej. Čekaj, si tu nastavím. Já tady taky dám set home. No, myslím, že tady to tam bude chvilku trvat, než proskáčem. Hele, tam je díra. Je to hezko. Ledy. Ledy jsou v pohodě, ledy mě jdou. A tam jsou ty potky, kde jsem v tom videu skončil. V pohodě tě to portlo? Mhm, teraz už je. Já jsem tě viděl, že už to skočil a potom se tě viděl až ve vodě. Byl jsi nějaký lak menší. Ach, tu jo. Jsi tam set home. Jo, tu je ten žebřík. A, plotí. Je, plotek. Tak tam jsem v tom videu skončil, tady u toho plotku. Jsem skončil tak, že jsem skočil na plot a po půl hodině asi byl jsem celý šťastný, že jsem skočil na plot a pak jsem ten skot přeskočil. A tím jsem skončil video. Ne! Já jsem to neskočil taky. Počkej, home, doufám, že budu nějak inteligentně, dobrý. No, to, no ale jo, ještě to jde. Já jsem si dal tu set. Já jsem se nevyničil. A bude tam tam další. Co jsem zničil? Nic, žebrík. Ne, už jsem... Ničil ten žebřík. Ledy, málo jsem potom sjel, ale dobrý, zmáčku jsem shift. To shift je výhoda. Yes! Jsi na potu? Teraz tu? Spadni. Ne, spadním. Da! Spadnu. Ne, tady mě vždycky ten žebřík bukne. Mě vždycky bukne ten žebřík, to není fair. Hej, jak to? Ještě tady mám ten set home. Jo, jsem tady, na podruhý jsem to skočil. Teraz ten pot. A teď spadnu. Já nemám rád ploty. A on to věděl. On to věděl, že nemám rád ploty a dal mě jich tady jak... Ne, tak hey, teď jsem měl lak. Skočit. Teď jsem měl lak. Co jde skočit? Toto. Počkej, to je jako keby jeden a pol bloku vysoké, ten plot. Takže to neskočíš. Možná se to... Ale teda jsem neskočil vůbec. Okay, já tam hnedka budu. No. No, hnedka tam asi nebudu. Au. Já jsem padal dole, jsem si dal home a mě to skoro zabilo. Jo, zamrzí. Já nikdy nedoskočím na ten pot, jo, to není fér. A to... A tam nikdy nedoskočím. Keď tu skočíš, no tak... Tu počkám, lebo to tu podle mě nejde skočit. Ještě, že nie... Já jsem v 1.5, lebo... Už by som z těch schodů zletěl. Ještě, tady mám ten set home. To by bylo naštvaný skákat to zase přes ten žebřík. Ne. To nejde prostě. A, ale toto tu asi vážně jde, hovo. Mně celkově nejdou poty. No tam bych to... několik za sebou. Je! Yeah! On zmáčko dečko. Ale já jsem držel shift. Ale ty... Já jsem chtěl pozerať.
Ne, prostě ten plot nejde. Teď zase budu půl hodiny, skočím na plot a tak ten schod zase přeskočím, jako to bylo v červenci. Skoro. No, skoro, skoro to je furt. Tak buchnem. No to si zkusíš mě bouchnout, když až budu na plotě. Yeah. Mně to neskáče. Může se dostat, protože u notebooka, keď trošku pohnem z rukou, no, tak jsem na myške z notebooku. Takže to mám připojeno normálně. A to mám rovno, možná 2 cm. Já to přeskočil dvakrát. No to mě. Jsem si říkal, zkusím to skočit bez shiftu, možná ten shift mě buguje. No, skočil jsem to bez shiftu a přeskočil jsem to. Však teďka jsem to neskočil ani bez toho shiftu. Aspoň, že mi ta hudba pěkná hraje. Nežádný. Teďka jo. Protože tohle to pod nejdu. No zkus to zničit. Však jo, proč... A já si sem potom dám blok. Dám si tam blok a hnedka to skočím, uvidíš. Je to iba tak, trošku. A mě do toho nemáte, až budu skákat, jo? No však, bude to vždy zastaní. Tak skákej, ne? Já asi na těla počkám. A toto to nejde skončit. Slyšíte o lidi, jak je směšný? Jo. Tak počkej. Počkej chvilku, sen home radši. Což tak portoval jsem. Jo! Tak jsem no, se lidi tenkrát nedostal. No, teda já to fakt nejde skočit, počkej, já to skočím. Obo, víš? Nejde. Lebo ten pod je jako keby 1,5 boku vysoký. Že vlastně, když si ho položíš na rovno, no tak ani tak nepřeskočíš. Počkej, jak to uděláme? Nahradíme to bokama? Ne. No poho se. No nebo takhle, to jde taky. Ale jsi tak? Teraz přijdeš, hop. Ty sněž duchnul, to není fér. Jo. Počkej, já ona bude noc, tady bude tma jak... Jak si říká, kde? Aha, to musíš tak. Ne, tu bylo, dělej. Ne. Dobrý, jsem na prvním plotu. No choď. Já vidím přes tvoji hlavu. A já kuketu nemám. Hezky, tak tady dáme set home. No hej, neskákej za mnou. No, čak jas. Si dám. On to dal na jeden. Ne, já jsem dal home. Kibička se voudila. Dobře, to si dám set home. Já jsem to taky mám dal na jeden zátah, ale na poslední podku mě ukol za pata a já dám den. No, kebyže já tu hlavu mám, co si hovoril, že co z ní nevidíš, hejže. A co? Já vždycky si jedu z toho plotu. Ako you kidding me? The... Dobře, jak teďka jsem sám ani nedostal. Takže to jak mám skočit? Jo, jsem na tom plotu. Poslední potek. To je se musíš rozběhnout. Jo. A tam je první checkpoint, oficiální. A to tu jak skočíme, dobře, si to dám, dobře. Já tam Sasin. A jak to chce skočit? To těž nejde. Ale co, to už je v pohodě, jak jsem se dostal za půlku. Tak to už bude v pohodě. Tak mi to malinko laguje. Počkej, kam mám lagy nějaký. Dobrý. Dobře, já jsem to neskočil. Set home. A toto začal vás první checkpoint. Zmačnu páčku. Máš to. No jako to bychom měli skákal bez těch žebříků a chtěli jsme se zbláznit, může se nespavit. Tak to by ani nešlo právě, že? Já vím, tady to má trošku jednomyšlení s těma checkpointama. Ale toto, co si teraz ty, to se nedá vyskočit tak vysoko. Iba keby si dáme jumbo boost. Ne, psal, že nemáme používat žádný mody. No to nie je mod. To je lektvar. To je jedno. Jedno je iba koliesko na furiku, aj to cigáni ukradnú. Už som zapustil. Máš první checkpoint, máš kni páčku. Nie. No ja som si to... Nedal. Hop. Albo rozebiehnúť, skočiť. Rozběhnu se, skočím. Tady to šlo na jeden zátah. Pojď, skákej. Yeah!
Co je tady to? To je potek? Nebo co to tam je? Já tam nevidím pořádně, ukáž. A jo, tam je potek. No. A jo, tady to je ten pekelný potek. Počkej, já to zkusím přeskočit. Co myslíš, bude ten potek přeskočit? Najednou? Věci. Nevím. Nejde. Těsně. Kdyby to bylo... Ne, já jsem tady. Ne! Já jsem už tam. Já jsem na toho bloku. Já zapomněl nastavovat set home. A jo, to je v pohodě tady to. No, jsem za tebou. Jsi na potu? No, už jsem. Já jak tě nevidím totiž... Aha, Iron Barry. Já jsem to přeskočil. No? Já jsem sklouznul z plotu, já už jsem byl na plotu, držel jsem si to, asi jsem z něho sklouznul. Zase. To bude. Teď jsem ho přeskočil. To je, jaké to je vysoké. No, to se nesmím rozebíhat, jasně, to jsem se neměl rozebíhat. Skakej, jsem za tebou. A dám si tady set home. To bude. No, choď. Skakej. Ne. Tak je chodan, no a skakej. To, a však... Jo, mačka kolečko, já jsem si říkal, proč mě to nejde, já jsem mačka kolečko. Jeee, podspadnu. Mám tě potnout? Ne. A ty máš se dohom. Lebo jak jsem padl dolů. Prosím, děkuji, jsi za těch zapalovačů. Já jsem vzal jeden. Já skáču, počkej. Já jsem zobr... Já jedem po tamte. Už to asi nesu nějaké. Já jsem jich zabral. Počkej, jak já ti mám ty žebříky, počkej. Chytej žebříky. Oni spadli, ne? Takhle spadneš, tak si je vezmeš. No, no. Nebo takhle. Spadni a já zatím skáču. Ty jsi skočil do výhledu. Já jsem ti neskočil, já jsem supportou. No dobře, ty si tam set home. Jo, jsem za tebou, jsem na baru. Hej, ty cikán. Tady to půjde na jeden. Tady to půjde na jeden zátah, podle mě. No, ale to říkám, jeden zátah, pohoda ty bary. A dobada. Já odpadnu. Tam je potom další checkpoint. No jo, bo já jsem to chcel dať právě, že... Rychlo a... Set home. Šetáme. Skáčeš rovně nebo do strany? Jo, je rovno. Asi jedno. Rovno. Já to skočím tady do strany. A s jsem se tedy nebo plynul. Dobré. Na jeden zátah tady to. Pohoda. Tu dneska nám to nějak jde, ten parkour, hlavně mě teda. Jsem nečekal, že mi to takhle půjde. Dneska to je pohodička. Na to jaký mám... Já jsem parkour už dlouho neskakal. O, jde. Nie. Ty jsi už tam, ty čučar. Tak skákej. Je pohoda tady to. Tyhle ty bloky, to je pohoda. Ježišmarja, já jsem neskočil jeden blok. Jak jsem to nemohl skočit, no to mě vysvětli. Vysvětlím, protože jsem to neviděl. Hej, jdu se to spadnout. Jdu se toto spadnout. Jo, počkej. To... Jo? Počkej, si dám set home. A vyzkoušám. Dá. Dá se propadnout? Mhm. Tak to tím určitě propadnu, já už to vidím. Teda si se tam dostanu, že teďka tady mám zase trošku nějaký problémy. Lagy, dobrý, ale skočil jsem to. No ale to jako čo? Aha, on to nebyl jeden blok, oni to byly dva bloky, proto jsem to předtím neskočil na pokoji. Aha, a já jsem robil debilitu. Co pak? Skákal do strany, co? Já jsem dal místo set home home, takže teďka můžu skákat zase. To snad ne. Jo, ale však to je daleko. Ty vole. Počkej, aha. Tak. Já dobrý. A to by mě nenapadlo postavit takhle jenom tutou kostku prostě. A do toho napláca bloky. No jo, jsem skoro při dalším tom. Checkpointě. Jsi no, ček... jsem tu. On je na checkpointu. Už druhý. Otváram já. A proč to je waypoint 2 a ne checkpoint? Nevím, asi se třeba přepsal. Tady jsem měl se skákat do strany, co? Od těch bříží. A to neskočím, kurňa fix. Tak já jdu to na bříže. Já jsem to chtěl opravit, já. A, no. Sedulka ti spadla, co? Počkej, no, a tady mám jako skákat, jak? Já jsem si udělal blbost. Já jsem udělal blbost. Ne. Ale dobrý. Ne, chod na tu... Já vím, já už to vidím, kvůli tady mám jít, tady spodem.
Tak to začalo jenom sejít. Počkat. Já to chcem opravit, onže tu se potom roztěčí voda. Tak to neopravuj, nech to tam. A to urobím rychle. 19 minut a už za chvilku budeme na... Ale ta kráva je u žebříku. Já si myslím, kdo to tam leze a ona to je ta kráva. Teď na to se rozebíhá, já už tady totiž budu taky na tom checkpointu. To se rozebíhá nebo si... To se zase rozeběhnu, co? Rozběhnout. Nebej toho žebříku, jak tam to si spadnu. To prečítaj. Ty jo, mega taky nejlepší, jak počkej, jak to ti hnedka přepíšu, to jako ne. Moje. Nechaj to. A, ne. Já. Počkej, jsem tam náspět, to jsem to našel. Je to prostě ne? Jo, je, běží to. Nebo já nevím, počkej. Hej, je. Jo, je to. Skákej. Tak skákej, ne? Já říkám, že budeš skákat. Můžete tě zničit. Aha, no. Ne! Hej, zkusíš mě schodit a zabiju tě tím mečem, který jsem měl u sebe. Oh fuck. Dobré, já jdem. On to fakt zničil. A teď si zkus najít tu cedulku. No, já nechcem. Ne! Hihi. Na-na-na. Na-na-na. Kde jsem? Pomste, svatka. Já jsem tady. Já jsem u checkpointu a dobrý. No. Zachránil jsem to ještě. Takže si pět tam problému. Aha, to je. Já už jsem skákal na ty další. Jo, jsem předtím takhle dáme koukal, co to tam. Jsem si myslel, že tam je nejdřív díra, on to bylo sklo. Hm? Sit home. Sit holem. No, taky. Skákaj ty. Venku je krásně. Hm, hrozně. No. Já jsem to skočil za tebou. Kolik ti to ubralo? Měl stavit 3. Jo. Jenom abych věděl, jestli tam můžu spadnout nebo ne. Jak to vidět, tak můžu. No, jsem se spadnul na té samé kostce. Kostka je, ta kostka je tady nějaká daleko. Dobrý, jsem tu. A tady jsem spadnul předtím. Sit home. Tady není žádný checkpoint v rohu, ne? Ne. Radši další sit home. Mě si dávalo si skoro za každou. O, tak to jsem si... yes! Skačil. Tu budeš asi dlouho, ale nevím jak. Ne, 3 a 1 nahoru. To nesmí. Ne, nevím jak to jsem musí skákat bez shiftu nějak, ne? Čekaj. A mě se to. Jsem čekal, jestli trfíš na nějakou kostku nebo jestli spadneš až dolů. Je, ona zase noc, počkej, jak já dám den. To je takový příkaz, počkej, tady to bylo. Time set. Fakt jsem spadnul. Ježiši, au. Jsem to, na podruhý jsem to skočil. Na poprvé jsem to spadnul a na podruhý jsem to parádně skočil. Oh yes, jsi to viděl. Ty diamanty to už budou konec, ne? Tam nahoře. To vidím, že taky potíky zase. Hm, to ještě bude srandy. Co tam je? Ploty. Ně! Sakra ploty. Já nenávidím ploty. Jsem za tebou. Už jsem tě dohnal. Jsem to je dobré. Kolik tam je těch plotů? Tam boj, hore. Jo, nahoře, já myslím, že říká, a jo, tamhle jsou. Já myslím, že říká, před náma jsou ploty. Jseš dole? No, možně. Počkej, se má skočit dolů? Jsi jo, co? Ne. Já jsem se málo netrefil na tu kostku tady při tom pádu. Já jsem málo skočil ty mezery, já jsem jenom šel, já jsem ani neskákal. Ne, to... Tady se musí asi jednou skočit normálně. Počkej, nevidím. No choď. Vidíš? No. Oh je. Přeskočil? Mhm. Počkej, jak běž? Skočím taky. A jo, pohoda to jde krásně přeskočit. Set home.
Hej, my už za chvilku budeme nad prvním checkpointem, to je paráda. Ahoj, Božka. Tak jo. Parádní. Set home. Hej, ty už seš tam spadní, když mu... No, on má vlastně set home, takže je mu to jedno, jestli spadne. Ne. A kdyby jsem tě dal opečko, tak to skáčeš tam od toho checkpointu pěkně. Tak se sem ani nedostaneš podle mě. Když to furt skákal od no. začátku. Kdyby jsi měl dva checkpointy. To je v pohodě takhle na ty bloky. Nejhorší jsou ploty, mříže, rohy, 3 a 1 nahoru, to je nejhorší, to je to, co neumím skočit. Já jsem to skočil na první raz a nevím jako. A kde seš? Jo, tam nahoře už. Já jsem zase spadl na ty samý kostce. Já hezky spadnu před tím stoupáním, jak jsou tam ty schody. Jo, já jsem celkom. Tady v rohu si dám ten sedhom a to neskáču furt od začátku. Kde jsi teďka? On už je tam za rohem. A pak, že mu ten parkour nejde. No. No tu je další checkpoint v tomto rohu. Je tam? Ne, já jsem na tu druhým checkpointem už skoro a tu nie. Já za chvilku budu tady v rohu. A tak ty checkpointy jsou asi jedno, kdy máme ten set home. No tak a můžeme je tady nechat. Ne. Set home. No to je výška to padání. Joj, taky jsem svatěl. Já na ten hovblok asi neskočím. A já jsem byl mrtvej, ty jo, mě zbrstalo půl srdíčka, jak jsem tady půl skákal na jednou. Co mi to z toho robí, tak už jsem se vždycky potnul a spadnul jsem zase. Dobře, jsem propadl až dolů. OK, jsem na hovboku. Kde jsi? Kde jsi? Jo, ty jsi tam, já už tě vidím. No to... Počkáč. Jabadabadu! No ty vole, to je dělka. Skáčeš na ty iron bary? No ale já bych se mal skoro na tento tu blok. A nebo ne, počkej, skoč zpátky. A ty iron bary jsou... Přeskákej přes ty iron bary a tam se potom dostaneš pod těma blokama. No ale to mě dělo, bo tu je iron bar a tu je blok, takže to nevím či... Vyskočíš teďka, ne počkej, skákej dopředu zpátky. A tam se potom dostaneš pod tím, nebo... No ale tu ten blok je... Vidíš? Jo, jasně, tam je blok blbě. A kolik tam je mezi těma blokama? Jak teďka stojíš a mezi tím pod tím sklem? Nebo ta nad tím sklem, kolik tam je? 4. To bys měl skočit 4. Maximálně jde uskočit 4, rovně jako. Jde uskočit 4, takže teoreticky bys to měl skočit. Zkus to bez shiftu. No je... Aha. Ne. Ty, to je zvé srdíčka. Kde jsi ty? Tam je. A, už se blížím, už se blížím. Jsem tady teďka nad těma mřížema, jak jsi zkoušel, jestli jde propadnout. Máme nahráno 27 minut podle stopek. 28, jíka předsvaklo. Že tě doženu? No, ale to... Yes! Vidíš, říkal jsem, že to neskočit. Bez shiftu jsi to normálně skočil, ne? Já, že si tam set home a já jsem... Ale já už jsem za tebou. Ahoj. To nejde, jo. Škoda, ty iron bary, tu, že tam to je totiž jenom potom jednoduchý, přes ty iron bary. Tak počkej, já si tady dám set. Set home, dobré. O, oh, teda jsem to jak dal. A jo, tam fakt na jeden zátah. Oh. Ale jde. Jde to na jeden zátah? Hej, já jsem na to, já jsem to skočil na podruhý. Na podruhý jsem to skočil.
Cheater. Já dělám cheater, se pak podívej na video. Se pak podívej na video, jak se to skáče. Já jsem to skačil, mě to nezaujíma. Jaj! Hezky jsem se tady po tom žebříku, co jsme si dali před ten vchod. Se skočil přesně na něj, asi jsem po něm až dolů. To znamená schodovku. Zase, zase se aha, tu je checkpoint. Checkpoint? Já odpadl před checkpointem. Je, to je taková dělka. No a mě se to ještě... A já to mám natočený. A jsem ale mrtvej. Já jsem mrtvý. Je, on spadl. Musíš no, tam jsou ty tam jsou ty rebríky. To je jedno. Kde seš? Už, skoro. Jo, už se dostávám, já jsem tě hledal teďka dole. Já si počkám, to mám tady zabíjí, jak tady skáču na ten žebřík furt. Vždycky dostanu 3 srdíčka, nebo 4. Zase jsem to přeskočil. Já jsem se netrefil na žebřík, já jsem spadl na, ty, na tu počáteční. A já už jsem. Home? Tu je dobře, to už chcete zase waypoint. Zase to je waypoint, a to je jedno. Já to vždycky přeskočím. A zase jsem mrtvej. Tohle bude ještě asi hodně smrtí. Zase. Já jsem stihl napsat home předtím, než jsem umřel a spadnul jsem tady na tu kostku a umřel jsem stejně. No co moje věci dole. Už na tom checkpointu. Jo, tady to mě prostě nejde, já tady skočím čtyři já si rovně, ale naskočím tři rebríky. Kde jsou rebríky? Aha, dekorace, já si stack. Čeho stack? A za rebríkou jsem si zobral. Na co? Jo, no, bo, já jsem... Jasně, žebříku, já jsem tě rozuměl briku. Ne no. Žebříku, ale briku. A to... A to to jakože čo? Co tam je? To... Aha. 3 a 1 nahoru, co? Nebo 4 a 1 nahoru? Ne, to je... 3, ale řek... To je 2 hore, to se nedá skočit, to tu vůbec. Skanduješ tak další žebříky. 3 do dělky. Já si dám žebříky sem, protože tady to mě jde skočit, a tady skočím, říkám, skočím 4 rovně, a pak nejsem schopný skočit 3 a 1 nahoru. To prostě nejde. Tak já si tady dám žebřík. No. Ještě dvakrát to skočím a pak dávám žebřík. Se Tommy. On to skočil. Jo, já to skočil. Mě ta hra asi poslechla. Set home. No. Set ty ploty tam, ty ploty jsou celkom v pohodě. Jo, jsou. Počkej, to jsou který ploty? No, to ještě něco no, tam nahoře. To jsou až opatrovej, jsem si říkal. Kde je těch hodně plotů? Až opatrovejš. Nie. Hej, ale už jsme celkem vysoko. Ježíš, že jsem. Kde je home? Za chvilku budu na tom. U checkpointu. Hmm. Teď na ten schod. Tak tady si radši dáme reset home zase. Ne, jsem to říkal. Home. A bez toho set home bychom to... Hoďme dlouho skakali. To ne. Bylo jednoduchý. Místo set home bychom si dávali žebříky. Počkej, já dám zase den. A než to budu hledat, tak začát píšu tam se. No ale toto to je dělka. Kajti? Asi 4 a 1 do bloku. No jako tak... No, no. Počkej to. 4 a 1 nahoru? Chle, to ne, ne, to je 4 a... No to uvidíš, kdy to budeš. Jo, já už tady lezu po těch tvojich žebříkách. Já už jsem tady uvidíš. Ty, teda jsem skoro jeden blok trafil. Dobrý, překonal jsem ty tvoje žebříky, co jsi sem dal. No, já jsem si dal set home, takže se kutě partím. Počkej, já jsem ale dole. Home? Portí se teďka, jsem na checkpointu. Ty jsi až... Tu? Já jsem byl... Já jsem ti říkal, co portne, že jsem na checkpointu. Varoval jsem tě. A lidi mi to dosvědčí. No však dobré, ale... Co bych nemohl, kdyby se nenahrával zvuk, počkej, já to radši zkontroluji. Dobrý, nahrává.
To mě to trošku naštvalo, kdyby se nenahrával zvuk. No. To jsme potom přepli a šli na survival, protože to už by jsem po druhý tady to nedal takhle daleko. Dobře, jak to, že jsi predo mnou? To je nepřípustné. Set home. A si to tady trošku ošulím. Teda si to půjde. Ne, hned za tak, dobře ty. Jo, jde to ošulit. Pak se když tak podívej jak. Home. No jak? Takhle, že jsem vynechal tady ten jeden blok. Však to jsem ho jistě urobil a já. Já myslím, že jsi skákal tam na ten jeden blok. Ježiš, já jsem si dal... Jsem za tebou. Nie. Set home je šikovná věc. A teleportování je ještě šikovnější. Já si dal home. No ale to je v pohodě, jsem tady, tady na těch křížových blocích. Jsem zase za tebou, že to je v pohodě, on jsem se vrátil asi jenom o tři bloky. Ču, no. Ne, tady to je daleko, fakt. No, to je to ta. To je čtyři bloky, ale jeden do boku asi. Tak do boku to nevadí, nesmí to být hlavně nahoru. No. Home. Kousíček jen schyběl. Já jsem se potnul dřív, než jsem dopadl do vody. No. To se mrzí. Jo, skočil jsem to. Sice až se až někde na potřetí, ale skočil. Já jsem to skočil na druhý raz, nebo já nevím. Hlavně, že jsem to skočil. Tady si to zase malinko ošulíme. A já tady vidím skrz tu... skrz zdi. Co mi nelíbí. Ty máš vohek. Počkej, to jsem asi nemal jíst. Je, on to zbojitil. Kam to jdeš, počkej. Počkej, čekej tam, ať taky vidím, kudy jdeš. Teďka soustředím na to skákání. Já nebudem na těla čekat. To jsi šel tady teďka bokem, jo? Nepovím. Ale já šel bokem. Kdyby se šel tam, ale to nejde skočit, šel bokem. Ne bokem, ale bokem. No ještě taky přijde, že občas chodí bokama. A mám nohy vůbec? No nemáš nohy, aspoň teda já tě nevidím. Jsem za tebou. Ale, ne. Jsem před tebou. Aha. A on se zabil. A já jsem ho předehnal, lidi, vidíte to? No čo, jsem za tebou. Hej, jsem na tebe zvědavej, to jsou zase čtyři bloky, nebo tři. Toto? No čo, je na tom těžké? On to fakt skočil. A! Yeah, já jsem to skočil. Halo, halo, slyšíme se? Nevypadlo to? Jo. Erika zdále tam bylo nějaký ticho. Nebo. Jo. A co, to nevadí. Dáme si home. A teďka se bojím, kam se portnu. Kde jsem? A pohoda. Furt jsem před tebou, takže to je v pohodě. Je to. To tu nemůžem skočit, nevím proč. Já nemůžu skočit tady to. Home? Ale jo, jde to skočit, v pohodě. To je lehké. A co tam nemůže skočit? Už však už nic. Už jsem za tebou. Tady to je dva a jeden nahoru, takže to se musím rozeběhnout. Já jsem přes tebe neviděl, ale stejně jsem to skočil. Ještě se stěžuji. A za chvilku budu v rohu. Jsi za mnou, nebo si zase spadnu? Ne, on je za mnou. Na mě portuješ. Hezky. Hezky. Set home. Na, a tady je half block. Říkám, že tam je half block. Ty jo, dvě srdíčka mě zůstaly. Počkej, Mejka, vlastně se blížíme k těm plotům, co? No. Kde jsi? Jsi to neskočil? Ale... No, neskočil, vidím. Taky umřel. Mně se to laguje. Ale to jsou výmluvy. Jo, nevážně. No, to je jedno. Nestihl jsem se dohýlovat, měl jsem možná já počkat. Já jsem
Raz mám 80 FPS, raz mám 20. Nechápu. Tady spadneš dolů, tak ti zůstanou dvě sedička, musíš počkat, aby se zdohýlala. Spadnu? Kolik ti tam zůstane? Mě tady zůstávají dvě, tady u těch schodů. A skočil jsem haublok. Jen tak mimochodem. Zase. Au. Kurňa, to mrtě bolelo. A dobrý, já jsem se naštěstí set home. Proč jsem držel ten zatracený šip? Tyjo, srdíčko a půl. Ne, halbo. A já jsem u plotu. Já jsem tak. U plotu. To skočilo na jeden zátah, ne? Ten halbo, ano. Tak. Tak, a teď se ukáž. Teď se ukáž, já jsem říkal, že se blížíme k plotům. No, počkej, mám lag. No, nějakou malou citlivost. Jakou mám, počkej, kde to je? Teď jsi nerozbíhal, ne? Kde je? To je bude asi to. Ne. A co? To, ne. Kde je? Citlivost na myš. Hej, už nám zbývá jenom teďka tady to dojet, pak poslední řada a jsme u diamantů, tyjo, my to snad dáme dneska. Máme nahráno 40... Já jsem si dal, já jsem klikon to super secret settings a mně se to... No. Máme nahráno 40,5 minuty teďka. A já jsem za tebou na plotu. No ta... Kolik máme? Skač. 52. Já nevidím ale přes tebe. Prostě jsem to dal. Set home. Tady se nemusíš rozbíhat teďka tady, jak je to dolů, jo? To stačí ne, jenom. Stejně jako tady, tady se rozeběhnout musíš. No, ale... stačí z... No, no. Prosím tě, je vidět, že ty rady moje potřebuješ. Já za to přeskočil. Přijď dole. Ne. Ach, ale teď umřu. Ale to říkám. Jak se tam jsem měl poslední 4 sedíčka, jsem se nestěl zase dohýlovat. Okej. Okay. Jsi tam? Jsi tam. Tam jsem spadnul. No já jsem teďka spadnul i tady. Hej. On spadnul. Kde jsi byl? Tu. Zpátky, zpátky! Koně, já jsem se chtěl vyhnout tomu bloku, že jsem držel S-ko. Tak počkejte, to tu je zase to ono. Co se nedá skočit. A co se nedá skočit? S-ky, vyhnul jsem se všem bloku, jsem hezky prolít. Walkier! Aha. Ty zase blok a nad tím... Jeden blok nad tím plot. Ne, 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 zpátky, kurňa, jsem se trefil přesně na bok. Já vždycky držím S, když padám. Akorát, že problém, že mě to občas nevíde. Třeba jako teďka. Jak se skáče tady na ten třetí pot? Nebo kolikátý? Jak? Počkej. To jsem dal zase rebrigo, bo to jak je. Jak se skočil tady na ten? To je jeden a jeden nahoru, to se máš rozeběhnout? Já nevím, asi, hej, tak, asi, nevím. A jo, fakt, no, vím, že to jsem zase musel držet shift. Já tam buď to nedoskočím. Jo, skočil jsem na ten pot. Dobře. Tady jsou dva plotky, tak to je v pohodě. Ho. Žebřík. Nevej toho žebříku, jak jsem sletěl. Jsem se zachytil toho žebříku. Vidíš? To dal jsem ty. Já další, já otváram. Ty, on má už další checkpoint. Nech mi taky nějakej. A není tam furt ty cedulky. Já si čtu, co tam čteš. No to, co tam píšeš. Já jsem přešel žebřík a spadnul jsem z plotu. Já jsem zapomněl držet shift. Hezky. Set home pro jistotu. Spadnu. No a? Je. A dobrý, naštěstí jsem neumřel. Dobrý. Jste docela rychlý. Hej, nevidím. Nevíš to jsem furt. Spadni. Čo? Ne, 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 ne. Spadni. Jaj, ne. Ne, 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 táhni, táhni, táhni. Ježiš, mora. Teda já se tam nebudu mít set home někde poblíž, dobrý. Ještě to jde. Já jsem neskočil na ten checkpoint, já už jsem byl na tom dvojitým plotu a neskočil jsem checkpoint. Aha, ty jsi byl, oh, tak to sorry. No já mám No noc je. Ježiš. No říkám, že jsem to přeřekl.
Hezky jsem na špada, tak jsem mu dal den, aby si viděl na ty své pády. Set home. Oh je. Yeah. Yeah. Tak, teraz tu. Dobrý. Hop, hop. Hop. A hop. Nie. Jo, já jsem si... Ty jsi dal set home. Ne. No, já jsem si toho dal... Ty jsi to zapomněla stavit, co? Čili jsem tě hezky předehnal, když ty mě zase doženeš, jak tě znám. No, však. A já... Aspoň do toho rohu, ať se dostal dřív než ty. Byl jsi už v rohu? Ne! Honem, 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 honem. To, jo, dobrý, to byl jenom asi nějaký lag. Chvilku trval, než je to totiž portlo. A jsem v rohu. Hezky. To uži. A tady to jsou zase... Prečo? To mám zase tak daleko, by jsem si to... Mě to už buguje. A, jsem umřel, ale je to v pohodě, dělal jsem si tam set home těsně před tím pádem. Ukáže, že si ho dám takhle. Nech koukal tímhle tím směrem a nemátlo mě to a věděl, kam mám skákat. Říkám skákat, ne pada. Já jsem si dal set home tady u postele, tak počkej, já se k tomu musím potnout. No to vůbec, já jsem už dělal. Jsi za mnou, takže... Ne, no už ne. No a co? Rozhodně jsi moc daleko od toho rohu. No tak ty se teraz kvůli portu, asi máš pomalu. Když budem za těbou, tak se k těm portním. No a... Teleportuješ se? Jo. No ty jsi mi do toho akorát skočil, jestli to tam se to... Jsem si tam měl špičky. Čekaj, kde mám home tady? Parkour jsem ještě... Já jsem si dal se home místo set home, ale dobrý, naštěstí je to portlo jenom asi o 3 kosky zpátky, takže to v pohodě. Jako já už taky nevím, co s těma rukama pořádně dělám. Mhm. Už je prostě jenom automaticky, že prostě kouknu, vidím, skáču, padám. No, však to je dobré. Já už jsem dělal svou rohu. Jo? No. To ještě zatím ne. Ještě jako vysoko, a už asi vedle, ne? Hele, už nás čeká poslední řada teďka, když se podíváš. No. My tu mapu dneska dáme. Martine, splním svůj slib. Z července. Půl roku starý, ale to nevadí. Já jsem slíbil, že tu mapu... Protože já jsem slíbil, tenkrát, když jsem to po tomto video končil, tak jsem slíbil, že tu mapu někdy dohraju. No. A dneska to splním. Aj. Víš, tá s nervama, ale splním. A nebo že já to jsem neskočil tady takhle dva bloky, rovně, to neumím skočit už ani dva je. Bloky. Hezky jsem, že mám to natočený. Okej, to je nějaký lak? Nebo já jsem nezmáčkal enter, zmáčkal jsem enter. Je, to nějak dlouho hodně trvalo, než je to portlo. To je to portlo teďka hnedka? Mhm, to je. A já zase nemám vygenerovaný stěny. Vohaky. Nenabáš. To já neznám, to je to. Já jsem ještě ani nikdy nepoužíval nějaké hacky na serveru, nebo tak. Ty máš X-ray. Za chvilku tam budu. Co tam je? Co tam je, že to nemůžeš skočit? Nic. A mě začíná hrát pěkná hudba. Ježišmarjá, co je to, stačí jenom sejt a on se měl skočit. Do prčic. Kde budu? Já jsem až tady. Tu si dám set home radšej, obo tu je halfblock. Jo, tady jsem spadnul teďka. Teď jsem tady, jak jsem spadnul. Ne, choď preč. Halfblock? Mám skočit na halfblock nebo na ten iron block? Já jsem skočil halfblock. OK. Já jsem neskočil ani ten halfblock. Home. Jumu. Já zase skáču na halfblock, čili tady si dáme set home. Hezky jsem na halfblocku, když jsem měl malinko lagy.
Bože, ty se tam akorát tu? Je ti jasný, že teďka začíná závod? Kdo tam bude dřív? A nebo nebudeme závodit, ne? Hej, to už je v pohodě teďka. Teďka tady ty bloky od toho rohu už jsou zatím v pohodě celkem. No já jsem si tady zabudl set home, já jsem už byl asi tam, kde ty. Po, dostaneš se do rohu. Ti věřím. Spadním do vody a zomřím. Zajímavě. Jsi spadnul do vody? Já jsem zomřel. No, teda jsem viděl, jak si padal. Home? Kde to jsem? Dám 2x2, nezasprintujem. Ta prečo nie? Tak jo, máme to. No už si tam? Ne, jakože že jsem si sem dal set home. To že mám. Hej, já otevřu svůj první checkpoint. Tady je teďka v rohu přede mnou. Poslední skok. Hezky, jsem na checkpointu. A teď si zase přepíšu cedulku já. Já jsem otvoril kolko? 3, 4? 3. A ty jeden. A co? Tak aspoň něco. Tak kdyby, že mi ty FPS neskáču za 100 na 20. Kde seš teďka? Jo, ty už skáčeš tady. Už se blížíš. Ne, tady jsou zase 3 a 1 nahoru. Tak to zase vyhrál, no. Ne, dobrý, jsem tady na podruhý, ale skočil jsem to. Už mám stávit aspoň 30 FPS, ale mě to skočí na 100, potom na 20. Čo je zajímavé. Hej, tady už jsou zlatý kostky, tady už je změna. Tady už jsou zlatý. Jaké goro, i z bestii dám. Já ty jsi tam. Co tam píšeš, já už se nepřečtu. Už to skoro máte, tam byla ty jednice důlce. A tu druhou jsem zničil. What the f... Home. Tady to je zase 1, 2, 3 a jeden dolů. On spadne. A neumřel jsi, ne? No tak když spadne... Hej, to nejde, skočí. Co? No už jde. A kde to skočí, jsem to skočil. Je to tak jak to... buglo, já jsem byl na tom a mu to shodilo. Ale to jsou výmluvy, to jsou výmluvy. Ale... Kde to skočí, když jsem to skočil já, tak to musí skočit i ty. Stejně jsem tady, no. Že to by se mě musel... No. Jak je to vysoko, jak vlastně vysoko pánám, tyhle to pánám docela výšku. Tady je žebřík. Teda sice nevím z jakého důvodu, ale tady je žebřík na tom žlutým bloku. Set home? No a čo tu? Aha. Tady nemůžu skočit tady na to před sebou. Zkus to. Jí. Nejde, co? A když se potom podíváš, tak tady na tom žlutým bloku je žebřík. Tu je žebřík. A dá jako nevím z jakého důvodu. Nevím na čo. Na co? Jasně, jsem to pochopil. A to neskočíš takhle. No však to. Neskočíš takhle. Si to dám set home. Radšej. Zase, teďka kdyby se nezmáčkl shift, tak tam jsem. Buch. Home. Teďka mě zbrčil žebřík. Zastihl jsem to. Skoro. To mě říkají, že takovýhle kousíček před koncem skončíme. Ne. Já neskončím, já tady budu to, já to dotočím. Ne. Sakra. Já vždy dávám Ačko, aby som... Yes! On to skočil. A teraz to je další taky. Ale jsem se ještě zmáčkl start, no dobrý. Místo shiftu jsem zmáčkl start. Jseš tam? No, já jsem tu. Počkej. Jo, what the... To jsem napsal dřív. A tam jsou diamanty! Yes! On to skočil. To je šmejt. Lidi, vidíte ho? Spadni. No tam má to je cíl má heky. No bychom to mohli jen natáčet. Já jsem ti nabízel, že bys mohl... Nie. Jo, já jsem to už taky skočil, já jsem to skočil. A ještě to máš druhé. Ale to je v pohodě, že jsem to skočil poprvé, tak už si věřím. No, prosím, jsem tam. Na no, poprvý.
Kto je prvý? No kto? No kto? Tak dobře, no. Oh, počkej, ne, nevybírej to, já už tam taky budu. Ne, tady je poté. Počkej, co tam je? Já ti to potom hodím. Tak vám gratuluju a doufám, že z toho bude 3hodinový speciál. Nervuju se na to určitě, to tam bylo. Chceš to vědět? Dobré. Počkej. Já si to tu zhradím. Tam byl armor, ne? Mm-mm. A máme to za 54,5 minuty, jsme to zvládli, tyjo, lidi, za 50 vteřin? Co? Jsi pedal za 50 vteřin. A máme to, lidi, vidíte to? Bez podvodu, akorát pouze 7, má to ani podvod. Tak no, takže 4 stáky zlatých jablok, potom 4 stáky a jeden blok ironou, iron blokou. 4, 5, 6, 7 stáků gold blokou a 7 a jeden stak diamond blokou. No. Hm. Tak jo, tak končíme to dneska to video, hodinový, ale zvládli jsme ještě... to. Počkej, ještě... Někdo se jistá, aha. Jdeš po hraně? Počkej. Jo, to je pěkná vejška. On takhle, když se pláš dolů do té vody, tak se to nezdá, ale... Tady to je mrtě vysoký. Jaká je tady to úroveň, počkej. Jo. 124 teďka mám. Y. No, 123 je tu. Když se obok vyšší akorát. A ta... A to má jakou výšku ten svět tam dole, ta tráva? Je to ten klasik, to má myslím 4 nebo 5, ne? Podle toho, jaký má nastavený. To je ten normální, ve který máme ten let's build. A však, když se páš, tak tam uvidíš. A co to je ten krafťák? To má. Chceš za čo? Do posilnění? No a třeba dík. Co to vlastně všechno dává? Absorption, regeneration. Jdeme? Co? Nic. Ne! Teď je tam bylo. Ne! Počkej, kakal se schválně portu. No. Pohoda. Počkej, jestli něco to... Home, takže teďka už nedostaneš. Počkej, já mám kreativ. Aha, proč tě nemůžu hitnout? To je vypadá zvláštně. Počkej. Z toho obličeje. Bez toho obličeje v té helmě, počkej. Počkej, jak toto... Mám tě vyfotit, jak vypadáš? No. Tak počkej, jak to natoč ke mně, obličejem. F2. Můžem? Jasně. A co to je? Co to zkoušíš? Nic. Počkej, mám to, mám. Jsi tam dal nějaký enchant na to, ne? No, radši ne. A stejně jsi měl štěstí teďka na konci, že jsi to skočil. Leď! Leď! Jaj! To je šmejt. Já jsem to mal punch, dvojku. Ale ubral mě to jenom 3 srdíčka, že v pohodě. Však bude potom iba punch, troj, dvojka, aby si veľa letěl. Pojď ko mně. Pojď, do prdele. Ne, po ně schodil a dostal jsem se k tobě a hitnul jsem tě, au. Ne. Já ho nemůžu hitnout. Je potom spadni, já ho odspadnu. No a? Spadnu, spadnu. A je. Je, já vím, kde bude. Je, on je tamhle. Tak pojď skakej. No. Au. No ale já jsem to vyhrál, protože já jsem tady. No to určitě. Já jsem tady. Jsi. Vedle, vedle, vedle. Au. Cashmate. A zase jsem umřel, jak to? Je, yeah, on se trefil, to je amatér. To ty jak? Počkej. What? Jej, on se trefil, to je amatér. Ale jak to, že jsem se... Jsem čarovný. Počkej, já tě vychčiju. Pojď. Je, yeah, on nemá nic. Tak kam pak se spadnou, počkej. Tam to spadlo. Já jsem spadl. A, ale mám... Mám 61 jablek a 64 goldu.
Ale počkat. Počkat, sumba, víš. On má nějaký kreativ. Že máš kreativ? Nemám. Počkej. Kde jsi dělal survival? Já jsem tě nastavil. Ježiš, to ještě. Ale to nemůžu jít, no on má taky kreativ, to není fér. Pech, mate. Ne! Sáhni! Sáhni do řetí, no počkej. Počkej, já ti zruším opečko a budeš v prčicích. Ne, ještě nie. Boom? A je to tam. Tak pojď, ukončíme to video. Tyš. Ty to vidíš? No ne asi. No. No tak to je dobré. Ty zase skoncou, hejže. Počkej, já si tady otevřu server a skončil jsi. Kde pak máme ten server tady? Tak myšlím se na to nebude ono. Ne. No to čo, tak toho pečku nejde. Co? Nič. Ježiš, ty se šmejt. Ale to bylo iba kík. No pojď. Co chceš? Kdo to udělal zase? Jsi cheater. Ne, to stačí napísať. Jsem si to uložil. Ti to potom ukážu. Tak jo, ukončíme to? Končíme to? Tak jo. Tak my lidi, my to teda pro dnešek ukončíme. Splnili jsme to, poskákrali jsme tady to poctivě. No, když jsi neviditelný. Ne, asi. Jsi. Tak jo, my to teda pro dnešek ukončíme a zase to... Pojďme na to začet teda vás... kreativu. Co? Pojďme kreativu. Já nevím, tak možná bychom mohli survival, ne? Teďka už jsme zase dlouho nenatáčeli survival, takže bychom nás mohli. Spadni. Počkej, ale já mám F5, ale nemůžu se pořádně orientovat. Jau. No tak to teda pro dnešek ukončíme a jau. Zase někdy ahoj.